Charles Murray Příliš mnoho dobra Charles Murray studoval sociální systém ve Spojených státech v časovém úseku 30 let. Výsledky jsou více než alarmující. Své poznatky vtělil do knihy Losing Ground americká sociální politika v letech 1950 až 1980. Mnohé sociální programy, pokud jsou používány tak, jak je tomu v posledních letech, ale bylo tomu tak i v době, kterou zkoumal Charles Murray, jsou mnohdy kontraproduktivní a celý problém spíše zhoršují. Žádný sociální program se nemůže vymanit z pasti, kterou bychom pro příště mohli nazývat Mariho paradoxem. Čím účinnější je sociální program, tím více podporuje vznik takových situací a takového chování, které chtěl původně eliminovat. Množství vynaložených prostředků nemusí odpovídat kvalitě výsledků, říká Mary, a v každé kapitole dokládá, že u sociálních programů je tomu většinou přesně naopak. Tato kniha vám ukáže, jak i dobré úmysly mohou dláždit cestu do pekla. Vezmete-li v úvahu, že obsah knihy se zabývá léty 1950 až 1980 a připočtete k tomu vývoj ve společnosti za dalších 40 let až dodnes s přihlédnutím k současnému dění, musí reálně uvažujícímu člověku běhat mráz po zádech. Ale dostiž úvodních řečí a pojďme se ponořit do stránek knihy Charlesa Mariho – v překladu Jany Ogrodské a Ivo Žezníčka, Příliš mnoho dobra. Šestá část Bilance federálního úsilí Ke každé kapitole druhé části připojují krátký přehled zákonů, soudních rozhodnutí a kroků exekutivy, ze kterých se skládalo federální úsilí v reformním období. V případě snižování chudoby nabyly největších rozměrů federální snahy spojené s transferem příjmů. Ostatní programy, o které se budeme zajímat, jsou těmito snahami poněkud zastíněny. Přesněji řečeno, tyto snahy do sebe pojaly většinu o nich ostatních a navíc přinesly ještě velmi rozsáhlé dodatečné programy. Prozatím si nebudeme všímat programů zaměstnanosti, snah o rovné pracovní příležitosti a vzdělávacích programů, ale toho, co bylo nad nimi. Mohutné expanze peněžních i nehotovostních transferů. Základní součástí převodu peněžních prostředků bylo rozšíření sociální pomoci AFDC, sociálního pojištění a s ním souvisejících programů pojištění proti nezaměstnanosti i všeobecné podpory v podobě zabezpečení doplňkovým příjmem. Pravidla vzniku a trvání nároku na AFDC byla uvolněna nejprve v roce 1962 prostřednictvím dodatků k zákonu o sociálním zabezpečení. Potom v polovině 60. let prostřednictvím změn ve směrnicích Ministerstva zdravotnictví, školství a sociálních věcí a nakonec prostřednictvím rozhodnutí Nejvyššího soudu, která jsou podrobněji popsána v kapitole 12. Rostla také výše dávek. Sociální pojištění se v období let 1964 až 1974 změnilo několikrát. Pravidla vzniku a trvání nároku se zmírnila v řadě ohledů, uvolnila se například věková hranice pro poskytování dávek pozůstalým, zvýšila se částka, již si člověk mohl vydělat bez ztráty nároku na dávky, a podobně. Kongres uzákonil celoplošné zvýšení dávek o 7 v roce 1965, o 13 roku 1967 a 15% v roce 69 a v roce 72 napojil zvyšování dávek ze sociálního pojištění na změny indexu spotřebitelských cen. Pojištění proti nezaměstnanosti se rozšířilo tak, aby pokrylo více osob a dávky se mohly čerpat po delší období. Hlavními součástmi nehotovostních transferů byly Medicaid, to je lékařská péče pro občany s nízkým příjmem, Medicare, to je zdravotní služby pro příjemce důchodu sociálního pojištění, potravinové poukázky a programy veřejného bydlení. S výjimkou programu Medicare byly tyto typy redistribuce podmíněny tzv. ověřením potřebnosti, to jest nárok na něm závisel na výši příjmu. Všechny tyto programy s výjimkou veřejného bydlení byly výtvory reformního období let 1964 až 67. Křivka postihující vývoj celkových výdajů je přirozeně rozdělena na dvě části. Stoupání v roce 1950 až 65 a podstatně příkřejší růst v letech 65 až 78. V letech 79 až 80 vyrovnala reálné náklady výjimečně vysoká inflace, i když výdaje v nominálních dolarech stoupaly. Objem celkových výdajů si žádá určité zamyšlení, abychom si uvědomili, jak byly obrovské. Více než 100 miliard ročně v konstantních dolarech z roku 1980 od druhé poloviny 60. let a poté více než 200 miliard ročně od poloviny 70. let. Kapitola 5. Zaměstnanost Jedním z důvodů, proč hospodářský růst v 70. letech nevedl k dalšímu snižování chudoby, bylo, že mnoho chudých lidí nemělo práci. Když je člověk bez práce, hospodářský růst mu v ničem nepomůže. Chudoba ho neopouští. Souvislost mezi nezaměstnaností a chudobou není novým objevem. Od poloviny 60. let se však k problému nezaměstnanosti přidává nový prvek. Radikálně se mění chování na trhu práce a zkušenosti jedné, v rámci boje proti chudobě rozhodující skupiny mladých černých mužů. Tato změna představuje snad nejpodivnější z fenoménů provázejících po reformní období od konce 60. let a rozhodně fenomén nejvýznamnější. Kouzelný proutek pracovních příležitostí V počátcích existence OEO vládlo přesvědčení, že dostatek pracovních příležitostí povede k potření chudoby. Uznávalo se, že některým lidem bude třeba poskytnout i jiné druhy pomoci. Invalidním osobám, některým skupinám starých lidí a snad i matkám samoživitelkám s malými dětmi. Nicméně pro většinu obyvatelstva v produktivním věku se řešení spatřovalo v dostatečném množství pracovních míst. V intelektuálních kruzích sice tento názor záhy zpochybnili stoupenci strukturálního pojetí chudoby, avšak široká veřejnost a politické kruhy si víru v magickou moc pracovních míst udrželi po celá sedmdesátá léta. Řada příslušníků obou politických stran viděla samozřejmě řešení problémů chudoby v programech zaměstnanosti. Bylo jen třeba inspirovat k plné angažovanosti pro tuto věc celý národ. Spojené státy vyvíjely v poreformním období opravdu nezměrné a nepřetržité úsilí o zabezpečení pracovních příležitostí a pracovního výcviku. Podrobnější informace o něm přináší na konci této kapitoly bilance federálního úsilí. Abychom ale získali představu o rozsahu této snahy a o tom, jak z nenadání prostoupila americkou veřejnou scénu, uveďme si již nyní pár statistických údajů. V letech 1950 až 60 Ministerstvo práce chudým v oblasti pracovního výcviku a hledání práce v podstatě nijak nepomáhalo. V první polovině 60. let, od roku 1960 do roku 1964 vydalo na programy zaměstnanosti půl miliardy dolarů v konstantních dolarech roku 1980, což je ve srovnání s pozdějším obdobím zanedbatelná částka. Od roku 1965 do roku 1969, tedy v letech, kdy přišli ke slovu Johnsonovi iniciativy, se za tímto účelem vydalo již pozoruhodných 8,8 miliardy dolarů. V 70. letech, včetně fiskálního roku 1980, pak tyto výdaje dosáhly výše 76,7 miliardy dolarů. Ještě působivější než výše výdajů je počet lidí, kterých se týkali. Obrázek 5.1 nás seznamuje s vývojem počtu osob poprvé zapsaných do programů zaměstnanosti a pracovního výcviku Ministerstva práce. Od doby prvního cyklu výcvikového programu v rámci zákona MDTA v letech 62 a 63 do fiskálního roku 1980. Bylo v některém z programů Ministerstva práce registrováno 32,6 milionů osob. Tento údaj je jistě třeba brát s určitou rezervou. Mnohé jednotlivé programy byly pouze krátkodobé, případně nedůsledné, mnoho účastníků výcvik nedokončilo a mnoho lidí zde započítaných nebylo registrováno poprvé. Navzdory tomu představovaly programy pracovního výcviku a zaměstnanosti ohromné celostátní úsilí. V letech 1965 až 1980 vydala federální vláda na programy zaměstnanosti v konstantních dolarech přibližně stejnou sumu jako na vesmírný výzkum od roku 1958 do prvního přistání na měsíci. Který se obvykle uvádí jako klasický příklad toho, čeho je země schopna dosáhnout, věnuje -li tomu nezbytné prostředky. Toto úsilí se navíc soustředilo na relativně malou část obyvatelstva. Vládní programy zaměstnanosti od počátku vydávaly nejvíce peněz na znevýhodněnou mládež ve věku kolem 20 let. Ta se nacházela v nejkritičtějším období svého pracovního vývoje. Mělo se za to, že je nejvíce schopna pracovní výcvik zvládnout a měla před sebou nejdelší dobu, po kterou mohla sklízet plody včasné pomoci. V roce 1980, který nebyl nijak atypický, bylo 61 účastníků programu v rámci zákona CETA ve věku do 21 let. Další, avšak přesněji neurčitelnou část tvořili mladí lidé, kteří tuto věkovou hranici překračovali jen o málo let. A 630% představovali černoši. Aby si čtenář učinil představu o tom, do jaké míry se toto úsilí zaměřovalo na černochy, uveďme, že na každých pět černochů ve věku 16 až 24 let na trhu práce připadali dva čelní účastníci různého věku programů v rámci CETA. U Bělochů připadal téhož roku v roce 1980 jeden bílý účastník programu CETA na každých 14 osob téže skupiny. Kontrast mezi postojem vlády v 50. letech, kdy bylo její hlavní politikou nevměšování a politikou vládních zásahů v letech 70. je tak velký, že se zdá být nemožné nepozorovat v makroekonomických ukazatelích nějaké pozitivní změny. Skutečnost je ale taková, že u skupiny uváděné na seznamu priorit na prvním místě se makroekonomické ukazatele vydaly směrem přesně opačným, než bylo žádoucí. Míra nezaměstnanosti černochů. Podivně koncentrovaný problém. Zaměřme se nejdříve na nezaměstnanost, tak jak je oficiálně definovaná, té skupiny, která byla primárním cílem programu zaměstnanosti, černošské mládeže stojící na Prahu pracovního trhu. Obrázek 5.2 ukazuje vývoj zaměstnanosti tří věkových kategorií, v rámci této skupiny od roku 1951, to je první rok, pro který máme věkový rozpis podle rasové příslušnosti, do roku 1980, k nastínění dlouhodobých trendů přitom využívá pětiletého klouzavého průměru. Graf nepůsobí nijak optimisticky. Na počátku 50. let byla míra nezaměstnanosti mladých černochů na téměř stejné úrovni jako míra nezaměstnanosti bělochů. V druhé polovině 50. let se míra nezaměstnanosti mezi černou mládeží zvýšila. Jak nedávno doložil John Cogan, vinu za tento nárůst lze z velké části přičíst tomu, že mladí černoši do 20 let přišli zejména na jihu o možnost pracovat v zemědělství. S koncem tohoto přechodného období přesunů pracovních sil přestala růst také míra nezaměstnanosti černé mládeže. Počátkem 60. let se míra nezaměstnanosti stabilizovala. Avšak na nepřijatelně vysoké úrovni, představující zhruba čtvrtinu černožské pracovní síly této věkové skupiny. V době úřadování prezidenta Kennedyho měli pozorovatelé za to, že velká část černožské mládeže je z trhu práce vytlačována a právě tato obava vedla kongres k tomu, že podpořil první programy tvorby pracovních příležitostí. Nezaměstnanost starších ročníků černošské mládeže vstupující na trh práce se poněkud snížila v letech války ve Větnamu, i když ne natolik, jak by se dalo očekávat po zkušenostech s válkou v Koreji. Na konci 60. let, právě když započal masivní rozvoj programů zaměstnanosti, začala však míra nezaměstnanosti černé mládeže opět prudce stoupat a tento trend trval i po celá 70. léta. Nebyla-li 50. léta pro mladé Černochy nijak příznivým obdobím, což nebyla, pak léta 70. byla ještě horší. Když období od roku 51 do roku 80 rozdělíme na dvě části: 51, 65 a 66 až 80 a vypočítáme pro ně průměrnou míru nezaměstnanosti, zjistíme, že u skupiny černochů ve věku 20 až 24 let vzrostla nezaměstnanost o 19 Mezi mládeží od 18 do 19 let činil nárůst 40 a u osob ve věku od 16 do 17 let dokonce 72 Nezapočítáme-li válečná léta, budou nárůsty nezaměstnanosti ještě vyšší. Právě u těch věkových skupin, na které se federální programy zaměstnanosti zaměřily, není vidět žádné zlepšení. Došlo u nich naopak k významnému zhoršení situace. Dělo se cosi, co tlačilo zaměstnanost mladých černochů dolů. Toto cosi je ještě záhadnější, když uvážíme, že na starší černé obyvatelstvo to nemělo stejný vliv. Dokonce i u věkových skupin od 16 do 24 let lze pozorovat, že vztah mezi věkem a růstem nezaměstnanosti byl opačný, než se očekávalo. Čím starší věková skupina, tím nižší nárůst nezaměstnanosti. Co zjistíme, vezmeme-li všechny věkové skupiny černochů, včetně těch, které programy tvorby pracovních příležitostí a pracovního výciku v podstatě opomíjely? Údaje pro jednotlivá léta najdeme v dodatku v tabulce 7. Zhrnout je můžeme následovně. Ať již tomu bylo z jakýchkoliv důvodů, starší černí muži, 35 let a více, si vedli dobře. Vůči záhadným potížím, které poskytli mladší černé muže, byli nejenom imunní, ale zaznamenali dokonce podstatné zlepšení. Následující údaje nám umožní porovnat trendy nezaměstnanosti černých mužů různých věkových skupin. Nyní se vám pokusím přiblížit tabulku. Nejprve uvedu věkovou skupinu a k ní přiřadím změnu v průměrné nezaměstnanosti mezi obdobími 1951 až 65 a 1966 až 1980. Tak tedy věková skupina 55 až 64 minus 38%, 45 až 54 minus 32,9%, 35 až 44 minus 31,5%, 25 až 34 minus 15,9%. 20 až 24 plus 18,6%. Věková skupina 18 až 19 plus 39,7%. A věková skupina 16 až 17 plus 72,4%. Ve stejném 15-letém období, ve kterém došlo oproti předchozím 15 letům u každé věkové skupiny černých mužů od 25 let výše k poklesu nezaměstnanosti, vykazují všechny skupiny do 25 let věku významný nárůst nezaměstnanosti. Kdyby nebylo mladých, celkový profil nezaměstnanosti černého obyvatelstva v letech 1950 až 80 by dával důvod k jisté spokojenosti. Černá mládež versus bílá mládež. Ztrácení pozic. Kdyby si mladí Běloši vedli stejně špatně, mohli bychom tyto trendy připsat navrub univerzálním makroekonomickým tendencím, které postihují všechny bez výjimky, vzdělané i nevzdělané, bohaté i chudé diskriminované i nediskriminované. Mladí černoši však za mladými bělochy zůstávali pozadu. Jasně se to projeví, když se podíváme na obrázek 5.3 na poměr nezaměstnanosti černochů k nezaměstnanosti bělochů, míra rasového rozdílu pro mladé uchazeče o práci. Pozice černé mládeže se oproti pozici bílé mládeže zhoršila u všech tří věkových skupin. U skupiny do 19 let byla dráha časové křivky obzvlášť podivná. Například od roku 1961 do roku 65, kdy neexistovaly v podstatě žádné programy zaměstnanosti, byl u skupiny 18 až 19 letých poměr černých k bílým 1,8 ku 1. Od roku 1966 do roku 69, kdy byla ekonomika mnohem silnější a navíc již fungovala řada nových programů, vyskočil tento poměr na průměrnou úroveň 2,2 ku 1. Prozatím nechci nijak vysvětlovat, proč se nezaměstnanost černé mládeže od konce 60. let tak drasticky zvýšila? Mimochodem bych však měl uvést, že najít uspokojivá vysvětlení není vůbec jednoduché. Pracovní situace mladých černochů se zhoršovala právě tehdy, kdy bylo federální snažení o její zlepšení nejnákladnější a nejrozsáhlejší. A nešlo pouze o snahy v oblasti zaměstnanosti jako takové ale také v oblasti vzdělání, zdravotní a sociální péče a občanských práv. Nepomůže nám ani odvolávat se na konkurenci ze strany žen, na automatizaci, na zhoršující se situaci amerického těžkého průmyslu, na nějaké jiné změny na trhu práce. Taková vysvětlení, která mohou dobře objasňovat zhoršující se pracovní a zaměstnanostní situaci nekvalifikovaných dělníků, pořád ještě neříkají, proč černoši začaly ztrácet pozice na vrcholu konjunktury a proč mladí černoši ztráceli, když starší černí pracující, kteří neměli pro adaptaci na změny na trhu práce o nic lepší předpoklady, nejenže nestráceli, ale ve skutečnosti získávali. Jednoduché vysvětlení, že pracovní příležitosti pro mladé černochy zkrátka a dobře nebyly a najít se nedaly, ať už se mladí snažili sebevíc, se ukáže jako problematické, pokud se jí mají vysvětlit statistické údaje o účasti na pracovní síle. Anomální propad v účasti černochů na pracovní síle. Účast na pracovní síle je ve vzdělovacích prostředcích chudobnou sestřenkou nezaměstnanosti. Nejnovější údaje o nezaměstnanosti mají ve zpravodajstvích každý měsíc své jisté místo. V těžkých obdobích jsou dokonce nejdůležitější zprávou. Účast na pracovní síle není tak atraktivní. Na náš každodenní život nemá žádný bezprostřední vliv. A její nárůsty a poklesy nerozhodují o výsledku voleb. Přesto jsou statistiky o účasti na pracovní síle, dále jen úps, svým způsobem stejně poučné jako údaje o nezaměstnanosti. Z dlouhodobého hlediska mohou být dokonce důležitější. Míra nezaměstnanosti odráží stávající ekonomické podmínky. Účast na trhu práce udává základní ekonomický postoj, aktivní úmysl a ochotu pracovat. Bude-li k tomu příležitost? I když reformy velké společnosti nebyly navrženy z hlediska účinku na UPS, plánovači ve skutečnosti věnovali hlavní pozornost právě jí. Takzvaný problém nezaměstnanosti z nevýhodněných skupin byl z velké části problémem UPS. Skalní jádro nezaměstnaných netvořili lidé odmítnutí v přijímacích pohovech. Nýbrž ti, kteří se vzdali nadějí a ambicí stát se součástí pracovní síly. V souvislosti s těmito lidmi měla být účinkem programu zaměstnanosti nejenom pracovní místa, ale i stabilní dlouhodobá účast na trhu práce. Mé analýzy UPS se stejně jako v případě nezaměstnanosti opírají o muže. Role žen na trhu práce se během tří desetiletí, jimiž se zabýváme, dramaticky změnila. Zejména pak v období 1972 až 80. Údaje o účasti žen v pracovní síle, dodatek tabulka 10. Tato specifická revoluce komplikuje interpretace vztahu mezi UPS a sociální politikou. Společenská norma pro muže však zůstala v podstatě beze změny. Jak v roce 1950, tak v roce 1980 se očekávalo, že práce schopní dospělí muži budou pracovat na plný úvazek nebo že si práci na plný úvazek budou hledat. ÚPS byla na rozdíl od nezaměstnanosti historicky předpověditelná a měnila se jen pomalu a podle určitých pravidel. Úřadu statistiky práce se proto v 50. letech podařilo se značnou přesností nastínit budoucí vývoj ÚPS a od roku 1957 se takové předpovědi staly součástí základních statistických údajů o UPS, které každoročně přináší Statistický přehled Spojených států. V roce 1967 tato ročenka poprvé specifikovala nástiny podle rasové příslušnosti, které předpověděly UPS do roku 1980. Na základě zkušeností z let 1947 až 64. Trend panující v těchto letech předpokládaný vývoj pro nejbližší roky a známé demografické změny ve struktuře pracovních sil v 70. letech, vedly k předpovědím mírného nárůstu v úplsk jak u učerných, tak bílých mužů. Skutečnost však byla úplně jiná. V roce 1954 byly součástí pracovní síly 85% černých mužů od 16 let věku, což víceméně odpovídalo účasti bílých. Tyto dvě skupiny obyvatelstva od sebe oddělaly pouhé 4 desetiny procenta. Na tom nebylo ani nic nového. Od přelomu 19. a 20. století Participovali černí muži na pracovní síle v míře buď stejné nebo ještě vyšší než bílí muži. Tato parita, jedno z mála sociálních a ekonomických kritérií, v níž z 50. letech černí muži se vyrovnali bílým, trvala po celé desetiletí a ještě i na začátku 60. let. V polovině 50. let Začala UPS u příslušníků obou skupin pomalu klesat. Rozdíl v jejich mírách však byl velmi malý. Ještě v roce 1965 sotva překračoval jediné procento. Od roku 1966 začala UPS u černých mužů klesat o poznání rychleji než UPS u bílých mužů. V roce 1972. Již mezi nimi byla mezera zvící 5,9%. V roce 1976, kdy se tento pokles konečně zastavil, činil tento rozdíl už 7,7%. Jinak vyjádřeno, od roku 1954 do roku 1965 se úplst u černých mužů snížila o 17% více než UPS u bílých od roku 1965 do roku 1976 bylo toto snížení větší o 271 V měřících statistiky pracovních sil to představuje obrovskou divergenci. To, v čemu došlo, nebyla nevýznamná statistická odchylka od trendu, nýbrž nepředvídaná a bezprecedentní změna. Amerika už zažila masové vstupy na trh práce naposledy žen a uzákonila i stažení z trhu práce dětí na začátku století. Dosud nikdy jsme však neviděli, aby masově a dobrovolně z trhu práce odcházeli nebo se na ní vůbec nepřihlásili práce schopní muži. Tento jev je o to překvapivější, že k nejrychlejšímu poklesu docházelo v době na nejvýštěstného trhu práce druhé poloviny 60. let. V soudobé, myšlen rok 1967, analýze UPS, která vyšla v The American Economist Review, bylo údajů z let 1961 až 65 použito poněkud ukvapenému závěru, že klesneli nezaměstnanost, k čemuž skutečně došlo, můžeme očekávat významné snížení chudoby černých obyvatel měst, protože těsný trh práce vtáhne mezi pracovní sílu manželky. Předpokládalo se, že účast černých mužů na pracovní síle se bude vyvíjet stejně jako v minulosti. Po formální stránce šlo o exaktní extrapolaci předchozích zkušeností, které však běh událostí začal odporovat, ještě než byl autorův rukopis připraven k tisku. Podívejme se podrobněji, co způsobovalo tuto divergenci černých a bílých mužů v UPS. Tak jako v případě nezaměstnanosti, je klíčovým bodem vysvětlení věk. Stejně jako tomu bylo ve výše uvedeném případě nezaměstnanosti. Podstatná část této divergence jde na vlup mladých lidí. Začněme třemi nejmladšími věkovými skupinami. Osobami vstupující na tech práce ve věku 16 až 17, 18 až 19 a 20 až 24 let, jak jsou znázorněny na obrázku 5-4. Opakuje se zde stejná historie, jakou jsme zaznamenali v případě nezaměstnanosti. Čím mladší věková skupina, tím větší pokles účasti černých mužů na pracovní síle, tím větší odchylka od bílých a tím dříve začala vznikat. Podobnost s věkem podmíněnými trendy nezaměstnanosti je tak dokonalá, že je třeba upozornit, že tyto dvě míry nelze zaměňovat. Míra nezaměstnanosti počítá pouze s těmi lidmi, kteří jsou součástí pracovní síly. Lidé, kteří způsobili pokles v UPS, výpočet nezaměstnanosti neovlivnili. Na první pohled by se mohlo zdát, že velké množství mladých černých mužů se přestalo angažovat v základním procesu hledání a vykonávání práce. Rozhodně alespoň viditelné práce v legální ekonomice. Existují však minimálně dvě vysvětlení, podle kterých by statistika UPS měla být zavádějící. Za A. Důvodem, proč se k účasti na trhu práce připojilo méně mladých černochů, je skutečnost, že místo toho navštěvovali školy. Pozitivní vývoj. Za B. Důvodem, proč se k účasti na trhu práce připojilo méně mladých černochů, je to, že je odradili a znechutili vysoké míry nezaměstnanosti. K čemu se namáhat s práce, když stejně žádná není, že? Obě tato vysvětlení je třeba proskoumat. Nehledali práci, protože navštěvovali školy. Nejdříve se zamysleme nad hodnotou školní hypotézy. Od roku 1965 do roku 70 poklesla UPS u, u mužů o následující míry vyjádřené jako procento dané populace v roce 1970 minus 1% dané populace v roce 1965. Věková skupina 16 až 17 let minus 4,5%. Věková skupina 18 až 19 pokles minus a věková skupina 20 až 24 minus 6,3 Počet studentů a učňů zapsaných na školách se v téže době zvýšil následovně, používáme stejnou metodiku měření. Věková skupina 16 až 17: nárůst počtu zápisů do škol plus 1,8 Věková skupina 18 až 19: zápis plus 0,5%. A věková skupina 20 až 24 let plus 5,2%. I kdybychom zcela nereálně předpokládali, že celý tento nárůst představoval studenty, kteří by jinak byli součástí pracovní síly, a že nikdo z lidí, o které se rozrostla školní populace, se zároveň neangažoval na trhu práce, Nárůsty v počtu zápisů do škol pokles UPS nepokryjí. Takové předpoklady jsou samozřejmě nesprávné, což dále omezuje onu část poklesu UPS, která by se dala vysvětlit školním studiem. Více než třetina studentů těchto věkových skupin je zúčastněna na trhu práce a naopak řada lidí, kteří nestudují, součástí pracovní síly není. Na základě zkušeností s bílou populací lze soudit, že studium může být jakožto vysvětlení změny v UPS u černé mládeže zcela pominuto. U bílých mužů se ve dvou z našich tří věkových skupin zvýšila UPS spolu s počtem studentů zapsaných na školách. Věková skupina 16 až 17 let UPS. Plus 4,3% změna v počtu zápisů do škol plus 2,8%. Věková skupina 18 až 19 UPS plus 1,6% změna zápisech do škol plus 1,6%. Věková skupina 20 až 24 let UPS minus 2% Změna v počtu zápisů do škol plus 2,3%. Školní hypotéza tedy vysvětluje na nejvýš jen malou část snížení úps u mladých černých lidí a zkušenost s bílou mládeží navíc naznačuje, že nemusí být dostatečná ani k vysvětlení této malé části. Přestali hledat práci, protože žádná nebyla. Rezignační hypotéza může pravděpodobně část tohoto snížení vysvětlit u jistých věkových skupin v určitých letech. Na venkově znamenal úbytek pracovních příležitostí v zemědělství pro řadu lidí nutnost sebrat se a založit si nový domov, zvolit nový životní styl a přizpůsobit se požadavkům cizího trhu práce. Taková adaptace byla těžká a pokles UPS se učené mládeže do 20 let v druhé polovině 50. let je možno, při nejmenším do jisté míry, vyložit jako odraz této skutečnosti. Časy špatné hospodářské situace přinášejí také znechucení a rezignaci. V období recese, například v letech 1957 až 58 nebo 1974 až 75, Lze úbytky v úposu u nejzranitelnější skupiny, tedy mladých černochů, zcela dobře přičíst na vrub rezignaci. K vysvětlení dlouhodobějších trendů však rezignaci používat nemůžeme. Proč by měli mladí černoši rezignovat na práci v 60. letech ve větším množství než v hospodářsky méně příznivých letech 50. a 70.? Rezignační hypotéza neuspěje dokonce ani tehdy, zaměříme-li se pouze na dekádu 60. let. V roce 1960 dosáhla míra úpls u mladých černochů 16 až 24 letých 74 Byla tedy o 2,7 vyšší než míra úpls u bělochů téhož věku. V roce 1970. Už rozdíl mezi nimi představoval 3,6%, tentokrát ve prospěch bílých. Podívejme se, jak se tento rozdíl vyvíjel v obou polovinách tohoto klíčového desetiletí. Léta 1960 a 65 procentuální ztráta úpos u černé mládeže oproti bílé populaci ve věku 16 až 24 let 2,3%. Průměrná nezaměstnanost mužů pak 5,1 Léta 1965 až 70, procentuální ztráta úplně u černé mužské populace oproti bílé ve věku 16 až 24 let je 6,1 A průměrná nezaměstnanost mužů 34 v druhé polovině desetiletí, kdy bylo hospodářství nejenom silné, ale pracovalo dokonce na plný výkon, se rozdíl mezi mladými bělochy a mladými černochy zvětšoval nejrychleji. Oproti první polovině dekády, kdy byla o dost vyšší celková míra nezaměstnanosti, narostl více než dva a půlkrát. Jaká byla v tomto období černých mužů ve vyšších věkových skupinách, je uvedeno v dodatku. Křivky míry UPS u černochů i bělochů se obecně podobaly. Odchylky lze zaznamenat ve všech věkových skupinách. V 50. letech si byly míry participace černých a bílých celkově bližší než v roce 1980. K hlavnímu nárůstu divergenze došlo ve všech případech v letech 70 u starších pracujících však byly absolutní změny poměrně malé generační otázka specifikace podle věku vykazují podivně pravidelný vzorec jako by se nákaza pomalu šířila od mladých ke starším ve skutečnosti však samozřejmě docházelo k tomu že původně mladí lidé stárli. Těm, kteří měli v roce 1963, kdy se mezera mezi černými a bílými rozšířila 16 let, bylo 19 v roce 1966, kdy zůstali černoši tohoto věku oproti bílým znatelně pozadu. O 24 v roce 1971, kdy bylo dosaženo přechodného bodu pro věkovou skupinu 20 až 24 let. Sledujeme tedy generační jev. Ať už je tomu z jakýchkoliv důvodů, černí muži narození začátkem 50. let a později měli k trhu práce jiný postoj než jejich otcové a starší bratři. Co bylo na tom, že se člověk narodil po roce 1950 zvláštního? Rozdíl byl v prostředí, v němž různé skupiny dospívaly a vstupovaly na trh práce. Těm, kteří se narodili roku 1950, bylo 18 v roce 1968, kdy se pravidla, jimiž se řídí trh práce, radikálně změnila. Všechny zamýšlené změny byly jistě změnami k lepšímu, více programů pracovního výcviku pro chudou a menšinovou mládež, lepší regulace, nabídky rovných příležitostí a širší sociální podpora jejich prosazení – Vyšší minimální mzdy a dynamická ekonomika Navzdory tomu všemu se mladí černoši narození po roce 1950 chovali očividně jinak než jejich starší bratři a bílí vrstevníci. Řečeno jinými slovy, populace mladíků z nejchudších rodin se chovala úplně jinak než chudí lidé předchozích generací. Únik ze stereotypů Právě předložené údaje se často přecházejí tím, že se poukazuje na jeden ze dvou stereotypů. Prvním je povaleč na podpoře, který si spokojeně žije z podpory a práci si vůbec nehledá. Druhým stereotypem je člověk poctivě a vytrvale si hledající práci, marně chodící od dveří ke dveřím, ochoten přijmout jakékoliv zaměstnání. Žádný z nich neodpovídá velkému množství lidí, kteří způsobují změny ve statistikách nezaměstnanosti a úpls. Tito lidé mají spíše v různých životních obdobích jisté charakteristiky obou těchto stereotypů. Martin Feldstein líčí pro sedmdesátá léta typickou situaci z roku 1979. V roce 1979 představovali více než polovinu přírůstku nezaměstnaných lidé, kteří v této kategorii nebyli déle než čtyři týdny. Více než polovinu nezaměstnaných tvořili osoby mladší 25 let, přičemž polovina z nich měla méně než 20 let. Z těchto mladých lidí si řada hledala práci na zkrácený úvazek a jinak dosud studovala. Více než polovina z těch, kteří byli oficiálně registrováni jako nezaměstnaní, byli lidé, jejichž nezaměstnanost nevznikla tím, že by ztratili předchozí práci, šlo o mládež hledající si své první pracovní místo nebo o lidi, kteří se vraceli na trh práce po období, kdy ani nepracovali, ani si práci nehledali. Krátce řečeno, typickými představiteli nezaměstnaných jsou mladí lidé, kteří většinou nestratili svou dřívější práci a jejichž nezaměstnanost trvá velmi krátce. Tento obraz je v ostrém kontrastu s představou stagnujícího rezervoáru osob, které přišly o práci a zůstanou bez práce, dokud se celkově nezvýší poptávka po zboží a službách. V souvislosti s touto novou formou nezaměstnanosti nebylo problémem to, že by mladí černí muži či mladí chudí muži přestali vůbec pracovat, nýbrž to, že se přesouvali do pracovní síly a mimo ní právě v tom období svého života, kdy bylo nejdůležitější, aby si získali kvalifikaci, pracovní návyky a pracovní záznam. Tím, že se chovali natolik odlišně od dřívějších generací, Připravili se mnozí z nich o možnost žít v dospělosti jako ekonomicky samostatní lidé. Pokračování příště.